Václav Šafránek porazil svého soupeře po 3 setech, bylo to docela ubojované vítězství, tak jak ho nakonec hodnotíte? Hodnotím ho pozitivně, zápas první set ode mě nebyl moc dobrý, byl jsem takový dlouho, jsem nehrál zápas, tak jsem byl takový zpomalený, hrál jsem pomalu, on mě hodně tlačil, ale myslím, že jsem se tak postupně zlepšoval, že druhý set byl o něco lepší a třetí už byl v pohodě. Bylo tam něco ze začátku, co vás překvapilo od vašeho soupeře, že vám to dělalo opravdu problémy? No, hrál rychle ze začátku, nám se to spíš bylo způsobený tím, že já jsem hrál pomalu a blbě jsem si prohrál servis hned třetí game, takže od toho se ten první set hodně odvíjel. Až soupeř bylo něco mladší, myslíte, že tam mohli rozhodnout třeba ty zkušenosti, kterých máte daleko více? To nevím, já myslím, že on zkusil se hrál dobře, on neměl co ztratit, tak on hrál hodně rychle, hrál hodně na risk ze začátku, takže já myslím, že ten zápas prostě, že pro něj ten zápas byl jednodušší. A viděl jste vlastně vůbec něco o vašem soupeři předtím, než jste nastupoval? On už je trošku známý, tak předpokládám, že nějaké informace jste měl. Jo, já ho znám, dokonce jsme spolu hráli v létě a on byl nějaký zraněný, který musel skračovat a viděl jsem ho na pár turnajů, takže jsem tak nějak viděl hry. A je to první bod pro váš tým, tak jste nejspíš asi hodně spokojený. Jak to vnímáte vůbec, jestli to tak nemohlo otevřít? Jo, tak je to určitě super, že ty první body jsou důležitý, že pak se i těm ostatním hraje dobře, když budeme vést. Takže jsem rád, že jsem vyhrál. A je možno, že vás dneska ještě uvidíme ve 4, To ještě vůbec nevím, to se bude rozhodovat, prosím.